Tak přeji dobrý den, vítám vás v Hradci Králové, kde probíhá akce Otrůčilecké Labe. Dobrý den, já jsem Miloš Paseka, přijeli jsme z Prahy, jsme členové prvního plaveckého klubu Otrůčilců Praha, sídlíme v Bráníku. No a na dnešní plavání se velice těšíme, protože nám příroda poprvé zajistila ledovou vodu, to je voda pod 4 stupně a já poplavu v té celce 50 metrů a moc se do vody těším. Tak, taky jsem přijela z Prahy, do vody se taky moc těším, je krásný sluníčko, poplavu trať 750 metrů a jak už jsme slyšeli, tak je to první ledová voda v téhle sezóně, tak se moc těšíme. Musím, že tak, můžu pokračovat? Dvě hedničky, ta bude dobrá holka. Je výborná. Když proplaváváme na trati, tak nám to bere mezi časy z těch... Je tam brána taková a až doplaveme, tak rukou si dotkneme a změří nám to čas. Čau, plaveme. Jak se to? Tak jsem si úplně jistý. Ale já jsem ve špatný šatně. Já byl velmi zblízka. No, už jste dost blízka. Není fotěj, kamera, ty natáčují. Už pamatuje hodně, je to opravdu dlouho. Dobrý den, já vás tady vítám, plavce na trati 100 metrů. Jednou je desetiletá Eliška, která tady už debutovala před 2 roky. Pojď k nám, Eliško. A druhá je, a ta tady je nejmladší, která ještě nemůže ani být hodnocena do českého poháru, nicméně tady těch 100 metrů předpokládám, že hravě zaplave, tak jako už nám to jednou předvedla. A v těch kategoriích dorosteneckých, kam Eliška taky časem doroste, tak nejmladší je Karolina Pleskotová z Hradce Králové. Takže paní Blanka Vyskočilová jde na svoji trať 100 metrů. Tak a je odstartováno na pískutí, trať 100 metrů, na druhou stranu až té zítře, tam se otočí. Je to tak, že dneska těch stovkařů je docela Indii, a právě jenom 6, dneska jich tady je spousty, takže až to tam někdo u té zítky otočí, tak se bude prodírat teďka tím koridorem zpátky, takže přátelé kilometraři, máte se na to těšit, roste vám konkurence a za 2-3 roky vás to bude drtit. Takže tady Nikolka Kopecká končí to a éra Nikolko. Takže samozřejmě budoucnost tady těchto. Jaký to bylo, princezno? Sudený. A dobrý, jsi spokojená? Jo. A co byš ustrojit, děkuji. Starší, kde ujede, říká starý, ale starší dorostenců, ještě tady tu drží tu káru a to otužování tady je. Tak, Blanka Vyskočilová, nevím jestli, jo, plavá Blanička, takže taky zatleskejte. Děkuji, můžete na start, příjemnou plavbu. Takže letos nám to tady v Hradci konečně přišlo, že Perýny, Pocej, tam to taktéž bude a já už vyjdu na dálku své kolegy z Hodního Zivního Kavára, stál tam náchod, Jirku Proudu a no tak, teď se teda stydím, protože jsem za to měl příjmení, ale Michal. Ne, tak to jsou to dány extra hodinky, jo. Typoval bych to na dámské hodinky. Ježiš, mi ta půl minuty jenom. Takže jsou u mě rád, jak to dá. Takže 250 kadří, vidíte různých věkových kategorií, doplavávají do cíle, užívají si svoji plavbu. Takže lítáme v cíli a samozřejmě plavci prestižní tratě 1000 metrů se můžete pomalu rozcvičovat, připravovat. Tak. A my se dnešní závod, který budou zajišťovat tu bezpečnou dále pak fakultní nemocnici Hradec Králové za lékařský dozor. A dále pak samozřejmě děkujeme tady panu zvukaři a další, kteří se tam...
kanálu Hoď, takže vítám tady Michala a samozřejmě jsem rád, že tu doby je. Nejenom velký otužovec, ale 66, kterou jsem měl čest tam u toho být, takže ji tady vítám. Také Hradci a za ní se prosím vás štosujte. To je takový kůleček, takže za ní se štosujte, podle ní se stavte. Michal Slanina, pokořitel kanálu a manče, takže je to tady spousta opravdu špičkových chlapců. Zelená čepička s rukama takhle, Pepi Koberle, rakouský rekordman a taktéž Borec, který přijel sem do Hradce Králové, takže skutečně tady jsou dneska borci, který něco v zimním plavání, v dálkovém plavání zajímají. Now for 9 years ago it was my first competition here in Hradec Králové, Jiri invited me and so I'm glad 9 years later I can swim here again. So thank you Jiri, thank you. Jani, blahopřeju a taky pro tebe mám malý dárek. Já jenom moc děkuju. Nejdáš. Tom tady uděje a pak je předám. Tak a je odstartováno. Trať 1000 metrů je odstartována, takže velice zajímavý závod. Pozbuzujeme, teďka těžko budeme odhadovat, kdo nerečela, nevidíme na čísla. Panina pro nás sledován dalšími borci, samozřejmě se na začátku, takže budou v této studené vodě ubírat. Ano, už jsem tak nějak počítal, že to polenský je zvítající plavec, takže to je kapolenský vedle, a je na čem teďka na některý je vyhlenil do na třetí místě. Takže Michal Slanina, druhé místo, vidíme další borec, který plave. A to není borec, to je hodkyně číslo 8, ano, je to Magda Okunková. Další mistrně svět, víme to nějaký Jirka má nás to stále rozlišuje. Takže víte, asi možná někdo by to chtěl vidět, tak to lidi to potřebu. Týden 11.12. je Máchovské plavání na rybníku pod Bormou. Zase v tratě stejné, jako jsou tady, držel hlídky pro padající se bruslaře. Takže tak s tím bylo odužování v Čechách, které je dneska rozšířené nejen v Čechách, ale samozřejmě i v zahraničí. Důkladej zkouší nějaké rekordní. Ano, Jirka Bolský si přišláhnu v momentu, ano, uvidíme, že bude se čas, jaký bude. Takže já poprosím. Takže čas 11.17, zatleskejte, obrovská gratulace Jiřímu Polanskému za předvedený výkon této ledové vodě 3,9 stupňů zaplavání 1000 metrů, to je neskutečné. Jirko, gratulujem. Takže taky gratulujem, takže je Jirka, jaký měl obrovský náskup. No a další, tady se bude bojovat o třetí místo, ano, číslo 7. Ano, Radek Táborský, předseda sekce dálkového plavání Radek Táborský a za ním Magda Okunková, číslo 8, takže vynikající plavci. Radek je pokořitel kanálu, Magda mistryně světa, zrovaný je na 400 metrů, rok 2015. A další, to je to nejlepší, proč to dělat, chodit do přírody, se otužovat. Samozřejmě další je se méně strojit, méně se oblékat. I přes léto prostě chodit v kraťasem, zacvičit zpátky otevřeného okna, nepřetápět místnosti a tak dále, vynosit třeba čepící rukavice, jo, takže to vše patří k otužování. Další taková věc, je spousta lidí se ptá, kteří razí betonu výhoda, kde skáčí na ty vody, prosím, neskáčí na vodové vody, bez čepice, před ani po, ale samozřejmě, když potom už uplyne nějaká ta hodinka, tak si můžeme toho jednoho panáčka napínal ve svých 12 letech. A když jsem byl poprvé na soutěž, to byl 77. roce, takže skončí svůj kilometr tady v Hradci Králové. Takže vynikající plavkyně, modrá čepička, Fides Brno, Pavel Mikulášek, takže vynikající plavec, vynikající pořadatel, který je druhý závod.
nebo třetí závod v Bansku, krásný závod, tam je, takže spousta dalších borců. 31. Nová Kyrka, Pejtao, Praha, první plavecký klub Otužilců, nejstarší u nás v Čechách, plavecký klub Otužilců, Praha. Kdo chce plavat trošku blíž k protějšímu břehu, tak samozřejmě musí do vody už na minutu, protože pak už to strašně rychle utíká. Takže jdeme na to. Myslím, že Peťo, chyť ten žep. Neboj, držím. Takže jedna minuta do startu. Trať 100 metrů. Dobrý. Pomaličku do vody. Číslem 11. Nikola Kupecká. Tak to je ještě nejde. Stejně se tam kvůli 2020. Prestižní závod 750 metrů, ten tam vidíte, jaký jsou borci, to všechně rozjíždí po Hradeckém Labí, protože je to teda celé po těch 500 metrů, ty dvě bojky a do cíle a zpátky na tu prostřední a máme 750, takže samozřejmě prsaří trošku proti tomu proudu viděli zaprát, protože pak zpátky je v poplavu a samozřejmě ten proud jim bude, pomáhat. Takže teď to ještě bylo dobré máknout, aby se dali. Jedna minuta do startu druhé vlny. Start! Takže druhá vlna tratě 750 byla odstartována s tebou, aby, protože jsou přes ty svátky na Linko přejedení, takže trošku to se říká výplava, takže Nikola Kopecká. Nikol, bezva. Tak to je jídel, že vlastně plavé hladné tempo, prostě ona si to užívá, nemusí ani nějakou moc makat, takže Nikola Kopecká na Linko 750 a nebo jí také 1000 metrů je z hlediska lékařského vtáhna. No, z hlediska lékařského je to jako... Gratuluju, musíš počkat. Počkám na tebe, to víš, že jo. Už jen, jak si bez rizika, jenom pro ty, kteří... Takže já tady tam večer poznal pana doktora Zemana. Dobrý den, pane doktore. Pan doktor, který vykonal příruček zimního plavání, pracoval zimního plavání, takže... Tady vidíme... Ale je to dneska výživný. Je to výživný. Samozřejmě je to započítávané. To je tvůj pás, ale oni tě tak to vykopali. Jenom tomu dneska tady samozřejmě vzhledem k tomu, že jsou nástupci Karla Jakubková, která plavala 250 metrů, už to má odplavané, takže samozřejmě tři zástupci dnešního oddílu. Já jsem tady jako Šárka Lacmanová, Pejka Otrá. Takže obrovská gratulace Šárce. Na koho se napojí, komu zavolat, s kým se poradí. Takže samozřejmě máte možnost, pokud chcete dělat tento sport. Jsou tam už některý, když se ty oddílí, se dostanete na stránky přímo těch oddílů, kdy se schází, kdy prajedují. Takže ať jim nebo jednotlivci. A samozřejmě